Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího komentovaného replaye. Vítám vás opět u videa s tankem 59 Petn. Pravděpodobně jste již viděli recenzi na tento stroj a pokud jste recenzi pozorovali správně, tak jste viděli i tuto bitvu. Tato bitva, v recenzi jsem hrál naživo tři bitvy, první bitva byla tato, uvidíte průběh, ti co jste neviděli, Druhá bitva byla 3900, ty první byly m a ta třetí byly nějakých 24. Každopádně dlouho se mi nestalo, že bych v recenzi zahrál natolik dobrou bitvu, že bych se s váma o ní chtěl podílit ještě separátním videem. A tato bitva byla průběhem i výsledkama natolik dobrá, že ačkoliv jste již mnozí z vás viděli v recenzi, tak tuto bitvu zveřejním ještě jednou. Je to v krásném osmičkovém matchmakingu na mapě doly, což je pro tento stroj naprosto skvostná mapa, protože tank má velmi, ale opravdu velmi dobrý pancíř a to převážně na věži, na věži kolem toho mantletu, na tom štítě toho děla je nějakých 300 400 mm, protože to je přestavný pancíř. Vlastně jediný spolehlivý místo, kam jde tento stroj probít, tak je přímo vedle mantletu, anebo na ten, na ten nádor tady na střeše. Každopádně uvidíte, že jsem si vyjel tady samozřejmě na střed. Právě díky tomu posílám hnedka blind do křoví, protože tam častokrát stojí nepřátelé. A budu tady operovat právě přes tu výbornou věž. Tady vidíte depresi v akci, stojí má ze předu, vlastně přes přední plát sklopení. Sklopení 7, 7 a 7,5 stupně, přes bok 9, takže se vyplatí přes nějaký větší horizonty na jiždě bokem, protože je rozdíl 7 a, de, 7 a 9 stupňů, deprese je fakt velký. Už mám na 630 damage, protože mě jednou cinkl Jachpantr a tam v tom křoví seděl Komet, což uvidíme za chvilku. Komet jim svítí v podstatě až teďka a ty hábka, který, ty hápka, o který přišel, tak ty se mu nahitoval já na blančoty. Vidíte, že teďka dostal teda ránu, ale já, si, já tady pokračuju ve farmení, hezky, tady IS6, No, použil jsem teda Golda na bok té věže, pokud se nepletu, ne, nepoužil, nepoužil, to použiju až teďka. Protože boky je 6 mají někdy tendence troly a ten dostroj má v úzovkách pouze 180 mm na AP. Nicméně kompenzují to krásné hýty, které mají 268 mm a střílet s těma dle hýtama je fakt radost. Pokud ožilíte snížený damage ze 225 na 190. Tak opět mě tady ocenkal nějaký komet, už mám 1000 HP na dingáno. Opět posílám blančoty do to křoví a teďka koukal jsem na, min, na minimapu a i indikátor uh, kolem, kolem retikulu mi ukázal, že nám na, na záda jde nepřítel a bylo to CDT. Uh, takže CDC hnedka posílám, uh, vlastně tohle byla druhá rána, uh, zkoušel jsem do něj ještě třetí, bohužel CDT, díky jeho pohyblivosti ujelo což se nedá nic dělat. Bitva je aktuálně 2-2, já mám nějakých 1700 damage, 1000 na cinkáno, taková klasická bitva. E, nic extra, zatím to nevypadá, že by bitva měla být nějak epická. Každopádně jejich enemácká T49 vypíná našeho Jachpantra. No a e, v okolí báze se schromažďují nepřátelský tanky. Tady bohužel škoda tohohle bouncu do toho Jachpantra. A nedá se nic dělat. Teďka mu tam nebudu najíždět znova, protože vím, že svítím, tak si počkám radši 5 sekund, než zhasnu, což je právě teď. Když mi zhasne nepřítel, znamená, že jsem zhasl i já jemu a tím pádem mě neuvidí. Vidíte, že skore se najednou otočilo na 2 uh, z nějak vyrovnaný 5 proti 5 na 2 proti 5 a nyní to je 1 proti 5, protože ta T44 umřela. Tak, 1 proti 5. Počkám se, až odzumuju a co uděláme? T49 850 HP. Komet je na dvě rány, Jachpantre je na dvě rány, Už otočíme, otočíme tady i kamerou King Tiger na dvě rány a ještě tam bylo to CDC, který je, myslím, na one shot. Myslím si, že by to takhle mělo být. Tak. musím teďka se začít zbavovat děl ve hře, protože když se dostanete do nějaké takovéhle situace, tak musíte eliminovat dílo, který do vás může střílet a může vám dávat damage. Takže Uh, začal jsem tím kometem Můžu komet mi zajel jak pan mě tady cinká, takže jsem mu poslal hýta Hýta proto, protože je to Opravdu late game a potřebu teď, teďka Teďka probíjet každou A teďka na mě uh, nalítává T49 T49 má tam Hufnici, vidíme podle tvaru děla A ho, jistě víme, že T49 má na hufnici pouze dva typy Munice, hýty, který mají mizernou Pene a hečka, který mají ještě mizernější Pene, ale velkou demič Jakož tento stroj má zepředu takhle nějakých 190 mm na vrchním plátu a přes 200 na věži, tak vím to, že T49, když se k ní budu otáčet furt předkem, neprobije mě hítem. A jediný, co mi může udělat, tak je mě nějak splešnout hečkem. Jelikož tento stroj dispone opravdu, opravdu extrémně rychlým otáčením okolo své osy, tak nebude pro mě problém právě stačit 49 více Uh, v tom, kdyby mě chtěla obtáčet uh, Ona teda do mě cinkla Hýta, neboli uh, 560 damage No a já se teďka musím zbavit děla To je to, o čem jsem mluvil Takže zabijím CDC uh, Dávám ráno do 49 Protože comet je stokovej podle věže A podle HP, takže pro mě není tak velká hrozba A je pro mě důležitější Zabít T49 Měl poškozenou munici, a že tohle byla formalitka Comet mě teďka cinkne opět Protože má dělo z se Tady bohužel jsem, jsem netrefil. no a nyní to je teda z 1 proti pěti na 1 proti třem. 2700 na cinkáno, 3200 na stříleno. jach, pantra, komet na ránu, nicméně KNX kepuje bázi. To znamená, že já teďka potřebuji rychle vyřídit to jachpantra, pantra, což se mi tady daří. Já už mám jenom nějakých 25 sekund na to, abych, abych dekepl. Zabijím teda kometa, neboli čtvrtý kill. No a jelikož mám ještě nějakých 11 HPček, tak teďka mi jde hlavně o to dekepnout toho King Tigra. K King Tiger stojí bokem, což je pro mě super, protože já díky depresi jsem sklopil tady přes ten kopeček přede mnou a dekepnu ho. A e, já jsem na full HPčekách, on je na ránu. Takže já si teďka s ním můžu dělat úplně cokoliv chci, abych stihl třikrát obět mapu. Nicméně nechtěl jsem nějak riskovat e, a dávám mu teda killshot. E, jelikož jsem vám trefil nějaký blindy, tak v replayích ukazuje damage marker 3600, nicméně v reálu to bylo 3700 páďo, tam byla jedna ta nějaká rána navíc a 2700 nacinkáno. Takže toto byla názorná bitva s 55 co se týče medailí, tak tady bylo MK, Válečník, High Calibre, Redly, Redly byla tady ocelová zeď, byl tady obránce za dekep, byla tady kolobanovka 1v5, tři tanky jsem dal na ránu proti sobě a těch medailí tady je tolik, že musím scrollovat, <laughs> takže opravdu nádherná bitva, 3800 damage, tady, jak již jsem zmiňoval, 5 kg a 1380 base expu. Co se týče efektivity střelby, 29 ran jsem vystřelil, 23 trefil a z nich 22 probil. Nemám žádný spotting damage, nehrál jsem to jako spotter, hrál jsem to spíše jako spíše defenzivně až na konci, když jsem věděl, že ta hra je moje, díky tomu, že jsem měl výhodu v HPčkách, tak jsem se rozjel dopředu. Výdělky, ten stroj vydělává docela pěkně, 124 tisíc a po odečtení všech výdajů 82 tisíc kreditů, takže já si myslím, že pěkný e, tady nějaký zkušenosti a ty ocení, kterých je tady opravdu požehnaně, takže jo takže já doufám, že se vám tato bitva líbila že se vám toto video líbilo e, opravdu, pokud jste viděli recenze na 59 petna, mohu vřel doporučit, stroj je to fakt dobrý ačkoliv cena 12500 goldů může být pro někoho hodně e, nicméně ta cena je rozhodně validní za tento stroj, tak jo já s vámi už rozloučím. Děkuji, že jste shledli toto video až do konce. Pokud se vám líbilo, nezapomeňte dát palec nahoru. Nezapomeňte odebírat můj kanál, aby vám neunikla další videa z mé tvorby. Taky klikněte na, pardon, já mám škydavku, na malý zvoneček vedle tlačítka odebírat, aby vám přišla notifikace, kdykoliv nahodím nové video nebo pustím live stream. Můžete video sdílet s nějakým vašim kamarádům, aby viděli fakt pěknou bitvu a případně se rozhodli, zda ten stroj koupit či nikoliv. Už vás nebudu dále zdržovat. Já jsem Xero. Moc za sledování. Mějte se moc hezky a ahoj.